Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé. Vítejte u dalšího dílu pořadu Znalosti znamenají moc. Na dnešek jsem vybrala materiál k současné situaci číslo 6 v závorce 102 z roku 2011. Jednak proto, že předchozí dílo Analytická zpráva o perspektivách globální civilizace a o úloze Ruska a USA na tento materiál autoři odkazovali, a zejména proto, že, jak jsem zjistila, když jsem si ten materiál četla, v něm dostaneme odpověď na mnoho důležitých otázek a především na otázku, proč si každý národ zasluhuje takovou vládu, jakou má. Já vám nyní již přeji příjemný poslech a dobrou soustředěnost a dáme se do toho. K současné situaci číslo 6 v závorce 102 2011. Na západě je církev bez Boha, v Rusku Bůh bez církve. To je první motto. A druhé, v Rusku je centrum na periferii. Obě dvě tato motta jsou od V.O. Klučevského. A teď už název toho materiálu. Pravdivý a svobodný je jejich věštecký jazyk a svůlí nebeskou se druží. O výsledcích voleb do Dumy, politických perspektivách a bezprostřední matričně egregoriální demokracii. Za prvé, výsledky voleb. Začněme od toho, že jsme spokojeni s výsledky voleb do Dumy 4.12.2011, nezávisle na tom, zda to byly nejčestnější volby v historii postsovětského Ruska a falšování mělo charakter chyby měření, nebo se reálné výsledky odlišují od ohlášených do té míry, že většina by v nové Dumě patřila nějaké jiné straně než jediné Rusko. Výsledky voleb odpovídají tomu, co jsme hodnotili jako nejoptimálnější variantu v naší poznámce. Ať už hlasujete za kohokoliv, stejně bude výsledkem. Každý národ si zasluhuje takovou vládu, jakou má, z října 2011. Níže bude ukázáno, proč si každý národ zasluhuje takovou vládu, jakou má. Protestní demonstrace proti oficiálně ohlášeným výsledkům byly poměrně málo početné a největší počet elektorátu sebrali v Moskvě. Jeho je možné charakterizovat jako emocionálně vybičovaný dav, neschopný myslet, který je tak či onak pod vlivem politických technologů a manipulátorů, včetně těch zahraničních sil, které se snaží už mnoho staletí řešit v uvozovkách ruskou otázku jednou provždy, včetně varianty jejího řešení s pomocí domácí v uvozovkách progresivní veřejnosti. Příčiny takového hodnocení výsledků voleb z naší strany spočívají v tom, že všechny strany se odlišují od sebe navzájem mlhavými představami o tom, jak by se měl spravedlivě organizovat život lidí ve společnosti, kterými oblbují v uvozovkách elektorát a opírají se o různé větve jedné a té samé sociologicko-ekonomické vědy, která obsluhuje biblický projekt zotročení lidstva ve jménu Boha, která má za cíl, aby společnost pod nadvládou jejich ideí nebyla schopná realizovat skutečnou suverenitu ani v ekonomice, ani v dalších oblastech života. Druhý bod. Pod nadvládou tohoto systému falešné demokracie, vypracovaného na západě, domácí v uvozovkách elektorát částečně ztrácí politickou aktivitu a lumpenizuje se, v důsledku čehož je s každými volbami těžší a těžší dostat ho k urnám.
a částečně získává rozum, přestává být elektorátem a tvoří základ politického uspořádání budoucího obrozeného Ruska. Třetí bod. Na pozadí tohoto se rozvíjí a šíří ve společnosti a nejen v Rusku sociologicko-ekonomická teorie koncepce společné bezpečnosti namířená na dosažení suverenity v řečišti bohoděržaví a navrhující, že předtím, než člověk vejde do aktivního politického života, je zavázán osvojit si určité minimum fungujících znalostí o řízení. Nově zvolené obsazení Dumy to nepovažuje za nutné a za svou povinnost před společností. Za druhé, jak se ve skutečnosti řídí Rusko? Nyní k tomu, proč každý národ zasluhuje tu vládu, kterou má. Představy o tom, jak se řídí Rusko, které jsou vlastní většině politicky aktivního obyvatelstva, jsou neadekvátní. To, co reálně probíhá, je možné schematicky zobrazit tak, jak je to uvedeno níže. Na obrázku 1 linie se šipkami označují směr informačních toků v přímých a zpětných vazbách kontur řízení, podporovaného danými subjekty a samořídícími se objekty. V případě, že se jedná o teokratický stát, pak hierarchie odpovídajícího egregoriálně religiózního kultu bude umístěna mezi bloky lidský segment noosféry a státnost. A teď je zde uveden zase ten obrázek, určitě se na něj podívejte, je to na straně 2 tohoto materiálu, obrázek 1, schéma vzájemných vazeb procesů řízení a samořízení v životě Ruska. A v podstatě na tom obrázku je ukázáno, že nadevším je všedržitelnost boží a teď jsou další systémy. Lidský segment noosféry země jako souhrn sociálně podmíněných egregorů. Dalším segmentem je státnost jako souhrn orgánů centrální, regionální a municipální moci. To je segment jakoby pod tou noosférou, respektive pod tím lidským segmentem noosféry země. Pod státností, pod tím segmentem nazvaným státnost jako souhrn orgánů centrální, regionální a municipální moci je business moc jako moc vlastníků kapitálu a top manažerů. A ještě pod tím je segment obyvatelstvo státu jako souhrn sociálních skupin rozlišovaných podle určité množiny charakteristických příznaků každé z nich. To znamená, obyvatelstvo je vzájemná vloženost sociálních skupin rovná se supersystému. A všechny tyhle ty segmenty jakoby leží v přírodním prostředí a zahraničí a teď jsou zde naznačeny vazby mezi těmi jednotlivými segmenty. Obyvatelstvo státu je jakoby na základně, jinak je to všechno v obdélníku. A to je jakoby dole na základně a teď jsou zde naznačeny vzájemné toky, takže od obyvatelstva směrem k biznis moci jdou informace nebo jdou toky tam a zase zpátky, taktéž od obyvatelstva jdou informační toky, nebo možná to můžeme nazvat prostě ovlivňování ke státnosti. A to též zase od státnosti směrem k obyvatelstvu. Od obyvatelstva jde šipka také k lidskému segmentu noosféry země a zase samozřejmě zpátky. A také je tady naznačen přímý vztah nebo přímý tok, který jde od obyvatelstva k všedržitelnosti
a zase zpátky od všedržitelnosti k obyvatelstvu. Kromě toho od toho obyvatelstva jdou zase toky k přírodnímu prostředí a zahraničí a zpátky a takto vlastně jsou všechny ty jednotlivé segmenty mezi sebou propojené. Vždycky je to tak, že každý z těch segmentů vysílá určité informační toky ke všem ostatním, nebo jak to popsat. Podívejte se na to, když se podívá člověk na obrázek, tak je to hned všechno jasnější, než to takto krkolomně popisovat. A teď už autoři. Jestli je stát světský, pak konfese, včetně hierarchie každé z nich, jsou sociální skupiny v obyvatelstvu a každé z nich odpovídá vlastní egregor v lidském segmentu noosféry. Jak je vidět na obrázku 1, celé to tvoří policentrický systém, zahrnující do sebe několik supersystémů. Obyvatelstvo, přírodní prostředí, noosféru, zahraničí a mnoho center řízení, z nichž každý disponuje svým hierarchickým statusem, možnostmi řídit jiné přímo nebo zprostředkovaně v celkovém systému. K tomu navíc hierarchický status každého centra se může měnit v průběhu času a vzhledem k různým úlohám řízení. To se podstatně liší od primitivního schématu nuceného v uvozovkách elektorátu, jak liberálními, tak i patriotickými médii a politikařícími činiteli. Zlý Putin rovná se specialista na eutanázii Ruska v procesu jeho likvidace s cílem uvolnění území Ruska pro Západ. Pomlčka Medvěděv, strana Jednotné Rusko, pomlčka v uvozovkách Elita, pomlčka běžní lidé, pomlčka a další domácí a zahraniční osoby a struktury. Díky tomu, že společnost, obyvatelstvo je z úhlu pohledu dostatečně všeobecné teorie řízení určitá množina vzájemně vložených supersystémů, kde každému z nich odpovídá vlastní segment noosféry, to znamená egregor, pouštět se do analytiky probíhajících procesů bez chápání toho, co je supersystém, jaké procesy mohou v supersystémech probíhat a co jsou to egregory, znamená odsuzovat se na získání dopředu vadných výsledků, jejichž obětí se nevyhnutelně část podobných v uvozovkách hoře pomlčka analytiků stane. Nic dobrého nečeká ani ty, kdo se o takovou analytiku opírá. Proto, pokud je pro někoho nadále nepřijatelné být částí v uvozovkách elektorátu, pomlčka hlupoktorátu, pak je třeba číst tlusté knihy a srovnávat to, co je v nich napsané, podle svědomí se životem. Také poznamenáme, že na obrázku 1 je pořadí rozložení subjektů a objektů na vertikální ose ve směru zhora dolů v souladu s hierarchickým statusem procesů řízení, které realizují ve vztahu k hierarchicky nižším procesům. Všedržitelnost, přírodní prostředí, lidský segment noosféry, státnost, biznis moc, obyvatelstvo. Nejvýše je ta všedržitelnost, potom přírodní prostředí, v něm lidský segment noosféry, státnost, biznis moc, obyvatelstvo. A takhle je to hierarchicky, jakoby pod sebou. Na obrázku 1 je biznis moc hierarchicky umístěna pod státnost, jak to obecně má být v občanské společnosti a v demokratickém státu. Bod 3. Autopilot matričně egregoriálního řízení. Odedávna jsme psali o tom, že naše země funguje na autopilotu egregoriálního řízení své cesty v matrici možností odpovídající jejím ideálům, pomlčka, civilizačnímu smyslu života. A uváděli jsme i příčinu. V uvozovkách
elitarizovaný režim se zabývá dalším v pořadí pokusem vybudování rodově klanového zřízení s dědičnou klanovou elitou a proto nechápe dlouhodobé strategické cíle společensko-historického rozvoje ani si nepřeje je chápat, tím spíše pracovat na jejich uskutečnění navzdory kořistným zájmům klanů, které se dostaly ke státní moci a biznis moci a řídí se principem dostali jsme se k moci, tak teď si to užijeme. Přitom v Rusku se odehrává konflikt mezi státní a biznis mocí na téma, kdo z nich je v té dvojici hlavní a kdo má pro koho pracovat a komu sloužit, zda biznis státnosti nebo státnost biznisu. Ve světě existuje mnoho zemí, kde biznis moc dávno ovládla státnost, první z nich USA. Co je dobré pro General Motors, to je dobré pro Ameriku. Ačkoliv v Nějškově to vše vypadá v uvozovkách velmi demokraticky. Dnes globální zákulisí usiluje o to, aby se taková situace stala normou všude. V uvozovkách elitarizovaná státní a biznis moc v Rusku, stejně jako v jiných davově elitárních kulturách, hodnotí obyvatelstvo výhradně jako přírodní zdroj, který stojí mimo jakoukoliv korporativní etiku těch, kdo sám sebe považuje za elitu, a ne jako lidi, kterým má vláda sloužit, řešit ty jejich problémy, které lidé sami nemohou vyřešit buď vůbec, nebo je nemohou řešit dobře. Pro běžného člověka, to znamená, který není součástí vládní a biznis moci a je tak či onak podřízen oběma, představuje největší zájem následující kontura cirkulace informací a ve stejné míře moci, kterou je on schopen získat nezávisle na politických deklaracích o demokracii a jejím popírání v reálné politické praxi elitarizovanými klany státnosti a biznis moci. Na obrázku číslo 1 je to kontura předržitelnost boží a teď jdou šipky odtud k jedinci a zase zpátky od jedince k všedržitelnosti. Takže všedržitelnost boží, šipky, tam a zpátky, jedinec jako člen obyvatelstva a zase šipky tam a zpátky, lidský segment noosféry země, který je schopný ovlivňovat bezprostředně jak státnost, tak i biznis moc, tak i obyvatelstvo, tak i přírodní prostředí, tak i zahraničí. Lidský segment noosféry země je schopen ovlivňovat toto všechno a informační toky jdou jak od obyvatelstva nebo od jedince do lidského segmentu noosféry, tak zase zpátky. Z úhlu pohledu subjektnosti jedince právě samotný člověk je začátkem a završením té kontury řízení, ačkoliv všedržitelnost v něm je objektivně nejvyšší úroveň řízení a člověk v něm realizuje misi božího zástupce na zemi. Ještě jednou, z úhlu pohledu subjektnosti jedince právě samotný člověk je začátkem a završením té kontury řízení, ačkoliv všedržitelnost v něm je objektivně nejvyšší úroveň řízení a člověk v něm realizuje misi božího zástupce na zemi. Ale je možná i varianta, kdy jedinec sám vylučuje Boha ze svých kontur cirkulace informací a odklání se od vykonávání mise zástupnictví Boha na zemi. V tom případě koná v mezích božího dopuštění, ačkoliv zbytek kontury, všedržitelnost boží, teď zase šipka tam a šipka zpátky, jedinec jako člen obyvatelstva, šipka tam, šipka zpátky, lidský segment noosféry země, která k
který je schopný ovlivňovat bezprostředně jak státnost, tak i biznis moc, tak i obyvatelstvo, tak i přírodní prostředí, tak i zahraničí, čili celý vlastně tento řetězec, to nazvu, může zůstávat v dosahu člověka natolik, nakolik mu to dovoluje jeho egregoriální status. I v případě, že člověk sám vylučuje Boha ze svých kontur cirkulace informací, prostě, že člověk nevěří v Boha, že je ateistou, a to buď idealistickým, anebo materialistickým. Přesto vlastně tady ta cirkulace těch informací od všedržitelnosti přes jedince nebo od všedržitelnosti k jedinci a zpátky a od jedince k noosféře a zpátky vlastně zůstává v jeho dosahu natolik. A nakolik to bude, to záleží na tom, s jakými egregory je asi nejvíc spojen. Tady píší, že tato kontura může zůstávat v jeho dosahu natolik, nakolik mu to dovoluje jeho egregoriální status. Tato varianta se realizuje při nelidských typech uspořádání psychiky jedince a může být doprovázena posedlostí buď egregoriální nebo běsy nebo kombinací obou. Konflikt obou uvedených variant je hlavním konfliktem v noosféře a v životě globální civilizace. Tvrzení o tom, že Země funguje na autopilotu egregoriálně matričního řízení, charakterizuje jeden z projevů tohoto konfliktu v životě. Podrozumívá, že úřednický korpus, biznis, elita a další obyvatelstvo ve své většině žijí a konají v souladu se schématem uvedeným na obrázku 2. Od schématu číslo 1 se schéma číslo 2 odlišuje tím, že některé bloky jsou na něm očíslovány a vybarveny. Bloky 1, 2, 3, 4, to je noosféra, státnost, biznis moc, obyvatelstvo, dohromady tvoří uzavřený ve smyslu DVTR systém, který se autonomně samořídí v těch mezích, které pro něj připouští hierarchicky vyšší všeobjímající řízení, představené plným schématem na obrázku 1 a obrázku 2. V sestavě tohoto systému je možné vidět dva podsystémy, bloky 2, 3, 4, to je státnost, biznis moc, obyvatelstvo, a bloky 3, 4, to je biznis moc a obyvatelstvo. Z nichž každý také představuje uzavřený systém, samořídící se v mezích dovolených mu hierarchicky vyšším řízením. Přičemž situace je taková, že podle názoru drtivé většiny představitelů bloků 2, 3 a 4, to znamená státnost, biznis moc, obyvatelstvo, blok 1 neexistuje, čili většina lidí se domnívá, že něco jako noosféra nebo lidský segment noosféry Země jako souhrn sociálně podmíněných egregorů prostě neexistuje. Z úhlu pohledu těch představitelů bloků 2, 3 a 4, kteří nejsou přesvědčenými ateisty a vyznávají tu či onu egregoriální religii idealistického ateismu, je všedržitelnost boží buď nevyspytatelná, nebo je lhostejná k tomu, co se děje na zemi. Takže ti, kdo věří v Boha, čili idealističtí ateisté, si myslí, že všedržitelnost boží je buď nevyspytatelná, anebo je lhostejná k tomu, co se děje na zemi.
Ten i onen názor je údajně osvobozuje od nutnosti zamýšlet se nad cíly všedržitelnosti, nad cestami a způsoby jejich dosažení, nad svou osobní spoluúčastí ve všedržitelnosti a nad mravně etickými závazky, které stojí před lidmi, nebo asi závazky jeho, závazky před lidmi a Bohem, které v důsledku toho vznikají. Z úhlu pohledu ateistů neexistuje nejen blok jedna, to je noosféra, ale ani všedržitelnost. A vše se odehrává ve vzájemné interakci bloků 2, 3 a 4, to znamená státnost, biznis, moc, obyvatelstvo a také s přírodním prostředím a zahraničím. Čili materialističtí ateisté, ten, kdo vůbec nevěří v Boha, tak si myslí, že něco jako noosféra neexistuje, všedržitelnost Boží neexistuje. Idealistický ateista, ten, kdo věří v nějakého Boha, si myslí, že všedržitelnost je nevyzpytatelná a lhostejná k tomu, co se děje na zemi. A obě dvě tyto skupiny lidí toto vlastně, oni tady píší, osvobozuje od nutnosti zamýšlet se nad cíly všedržitelnosti a tak dále. Píší tady, údajně osvobozuje, čímž naznačují, že vlastně neosvobozuje. Prostě lidé, kteří takto uvažují, tak vůbec neuvažují v těchto dimenzích. Jaký je smysl mé vlastní existence na zemi, jaký je můj úkol, čím jsem povinován, povinována Bohu a lidem a stvoření a tak dále. Tyto otázky si prostě nekladou. Pokračujeme. Aktivita bloku 1, to je noosféra, lidský segment noosféry, v řečišti všedržitelnosti se projevuje v různých událostech, z nichž některé způsobují mystický strach a nechápání u těch, pro koho blok 1 neexistuje a Bůh je jako byl hostejný k tomu, co se děje na zemi, v důsledku čehož oni jako by mohou páchat všechno, co chtějí. Ve spojení s tímto má smysl podívat se na výrazy Vladimíra Putina a Sergeje Šojgu na fotografii pořízené na místě leteckého neštěstí u Smolenska 10. dubna 2010, ve kterém zemřela v uvozovkách velkopolská, v závorce panská elita v čele s prezidentem Kaczyńským, k šoku a údivu veškeré elity a v uvozovkách bratanů, pomlčka zednářů po celém světě. Jak bylo poukázáno výše, bloky 2, 3 a 4, takže státnost, biznis, moc a obyvatelstvo, také tvoří uzavřený systém, samořídící se v souladu s několika řízeními vyšší hierarchické úrovně. Pokud se omezíme na zkoumání systému jen v sestavě bloků 2 a 4, biznis moc je možné při posuzování leteckého neštěstí u Smolensku vyloučit, pak smrt velkopolské elity, to je v uvozovkách, se ukáže jako náhoda, to znamená jako událost nemající příčiny ani cíle v jakékoliv algoritmice řízení. Právě z tohoto důvodu ateisté a další v uvozovkách pragmatici nepřijali událost, ke které došlo u Smolensku 10. dubna 2010 jako signál zhora, poukazující na nutnost zamyslet se nad mravně etickými aspekty vzájemných vztahů státní a biznis moci se společností, obyvatelstvem,
s noosférou a božím záměrem. Nebo bujná fantazie vykresluje představy, jak podle zadání v uvozovkách krvavé gebně v závorce KSB / FSB byla u Smolenska zorganizována mlha, jak byla dispečerská služba zaměněna za zabijáky, kteří navigovali polský TU-154 v mlze do země, jak putinský specnas dorážel výstřely do hlavy ty, co přežili, jak potom KGB / FSB bránila vyšetřování a podobné nesmysly o cynické vraždě polských svědců, pochopitelně v uvozovkách polských svědců, tím zase v uvozovkách ruským dobytkem. Ale pokud posuzujeme schéma vzájemných vztahů a vazeb subjektů na obrázku 2 v plné sestavě bloků, pak nevyhnutelně vyvstanou mravně etické otázky. O co amorálního a neetického usilovali zemřelí? Nebo proč byli natolik neschopní pro realizaci božího záměru, že se všichni tak či onak ocitli na jedné palubě letadla, které čekal zánik v leteckém neštěstí v procesu matričně egregoriálního řízení v uvozovkách náhodami, mezi nimiž, jak se mnohým zdá, nemůže být jakákoliv spojitost a vazba typu příčina-důsledek? Přesto, navzdory pohledům většiny, Bůh je a on s velkým O jako tvůrce s velkým T a všedržitel s velkým V není lhostejný k tomu, co se děje na zemi. A egregory také existují. Další bod. Neexistují lidé, kteří by žili vně spojení s egregory a nedisponovali nějakým egregoriálním statusem, podmíněným jejich reálnou mravností v každém z egregorů, se kterým jsou spojeni. A každý egregor se charakterizuje cíly, o které usiluje v závorce na nebo pro které pracuje a algoritmikou jejich dosažení, do které se v té či oné roli v závorce statusu ukazuje být zavlečeno mnoho lidí, kteří často ani nepodezřívají, teď tady je o existenci sebe navzájem a o existenci egregorů, ale zřejmě mají na mysli, kteří nepodezřívají nebo nevědí o vzájemné existenci a zároveň nevědí ani o existenci egregorů. A ještě jeden bod. A to vše tak či onak stojí za schématy na obrázku 1 a 2 a projevuje se v běžící politice. Jedna z definic politiky zní umění možného, která realizující jednu jedinou možnost z množiny možností se stává svým přechodem do minulosti bezalternativně završenou historií. Tak ono to vyplývá i z toho obrázku, tam je to pěkně vidět, ovšem záleží na jednom každém z nás. Zda věříme Bohu, uvědomujeme si, že je Bůh, se kterým můžeme komunikovat přímo, a s tím všechno ostatní, o čemž se zmiňuje na mnoha místech koncepce sociální bezpečnosti, anebo jestli tomu nevěříme. A ještě jednou přečtu, ať to má kdokoliv z nás v tuto chvíli tak, anebo onak, co píší autoři. Přesto navzdory pohledům většiny, protože většina je tvořená jednak ateisty idealistickými a jednak materialistickými. Takže navzdory pohledům většiny, Bůh je
a on jako tvůrce a všedržitel není lhostejný k tomu, co se děje na zemi. Druhý bod. A egregory také existují. Třetí bod. Neexistují lidé, kteří by žili vně spojení s egregory a nedisponovali nějakým egregoriálním statusem podmíněným jejich reálnou mravností v každém z egregorů, se kterým jsou spojeni. Za čtvrté, a každý egregor se charakterizuje cíly, o které usiluje, pro které nebo na které pracuje, a algoritmikou jejich dosažení, do které se v té či oné roli či statusu ukazuje být zavlečeno mnoho lidí, kteří často o sobě ani navzájem nevědí, ani si nemyslí, nepodezřívají se vzájemně z toho, že by existovali, a dokonce ani nepodezřívají z nějaké existence nebo z existence nějaké egregory. A za páté, a to vše tak či onak stojí za schématy na obrázku 1 a 2 a projevuje se v běžící politice, která realizující jednu jedinou možnost z množiny možností se stává svým přechodem do minulosti bezalternativně završenou historií. A teď bod číslo 4, tady v tom materiálu. Za čtvrté, varianty a perspektivy jejich realizace. Za všemi slovy o demokracii, o právu a dodržování zákonů, o občanské společnosti, o modernizaci a obnovení země na základě inovačního rozvoje stojí strategická volba jedné ze tří variant budoucnosti. První varianta – lid, pomlčka pracovní dobytek, elektorát, pomlčka hlupoktorát, přírodní zdroje. Úřednický korpus je vládnoucí v uvozovkách elita a biznis moc je nejvíce privilegovaná vrstva otroků. To znamená, všichni slouží klanově elitární státnosti, která slouží svému egoismu. V globální politice znamená cesta k tomuto cíli konflikt obnovované v určité kvalitě ruské říše, nenutně jako monarchie, se vším ostatním světem. Dosažení cíle je problematické, udržení výsledku po dosažení cíle je neméně problematické. Takže to byla první varianta. Lid rovná se pracovní dobytek. Úřednický korpus je elita takzvaná a biznis moc je nejvíce privilegovaná vrstva otroků. Ale i ta vládnoucí elita vlastně také jenom privilegovaní otroci, většinou ti, kteří jsou vidět. No a v této variantě, v globální politice, pokud jde k tomuto cíli, tak bude v konfliktu s ruskou říší, která se obnovuje v určité kvalitě. Prostě globální moc, která se k tomuto cíli snaží dovést celý svět, tak bude v konfliktu s ruskou říší. Druhá varianta. Lid, pomlčka, pracovní dobytek, elektorát, hlupoktorát, přírodní zdroje. Vládnoucí elitou je biznis moc a státnost je jí podřízená. To znamená, všichni slouží klanově elitárnímu biznisu, který slouží své touze obohacovat se a egoismu. Věrchuška biznis elity jsou transnacionální židovské klany, které uzurpovaly bankovní sféru v globálním měřítku a z toho vyplývá, že všichni mají sloužit jim a jejich pánům a kurátorům pod heslem milujte židy a buďte jim navěky oddaní.
V globální politice to v jednom aspektu znamená podporu nositelů mentality, loajální biblickému projektu zotročení lidstva ve jménu Boha, v politice, v biznisu, v umění, ve vědě a v druhém aspektu všichni jsou rukojmí kurátorů biblického projektu, což znamená projekt zlaté miliardy a likvidaci a potlačení v uvozovkách nadbytečného dobytka, neloajálních a protivníků systému těmi nebo o němi prostředky. Pokud analyzujeme strukturu protestujících proti výsledkům voleb ze 4.12.2012, pak jsou to ve své většině stoupenci této varianty. Ta okolnost, že oni sami až na malé výjimky nechápou, co páchají a na realizaci jakých cílů pracují, je neospravedlňuje. Tím spíše, že si ani nepřejí vědět, co páchají. Třetí varianta. Rusko přestává být zemí hlupáků a lumpů. Ve společnosti panuje jedna etika pro všechny bez jakýchkoliv dvojitých mravně etických standardů typu oni všichni musí a já nemusím nic a nic nikomu nedlužím. Státnost a business moc slouží národu. Společnosti se rozvíjí na základě určitého uvědomování si božího záměru, které se upřesňuje dialogem s Bohem v souladu se svědomím. V globální politice znamená cesta k dosažení tohoto cíle. V jednom aspektu nechápání ze strany zbytku světa toho, co probíhá v Rusku a o co Rusko usiluje. Ve druhém aspektu konflikt s kurátory biblického projektu zotročení lidstva a jejich pochopy a bioroboty, ve kterém oni vystupují proti záměru se všemi z toho pramenícími důsledky, jak pro ně samotné, tak i pro ty, kdo nepřizná jejich vládu. Profesní svaz byrokratů s jeho politicky formalizovaným oddělením Jediné Rusko je pro první variantu, ale jeho realizace vyžaduje uvědomění určité imperské ideovosti a čestnou službu říši a její ideologii, čehož byrokracie není schopná. Business moc a v uvozovkách kancelářský plankton, ze kterého časem vyrůstají top manažeři, je pro první variantu, ačkoliv takové věci jako biblický projekt zotročení lidstva a role židovsko-judejské diaspory a jejich představitelů v biznisu, ve vědě, v umění a v politice se do jejich primitivního vědomí neukládají a proto jsou z jejich strany hodnoceny jako blouznění v uvozovkách patriotů, pomlčka marginálů a konspirologů. Národ je pro třetí variantu. Tady je k tomu poznámka. Jsou důvody se domnívat, že i Bůh je pro tuto variantu. To je možné pochopit ze slov Krista i z Koránu. Tak ještě jednou. Národ je pro třetí variantu. Ale v tom stavu, v jakém se nachází drtivá většina obyvatel Ruska, je ta varianta nerealizovatelná přímo hned. A proto v uvozovkách vertikála moci, pomlčka státnost, sformovaná osobně Vladimírem Putinem v minulosti, při všech jejich nedostatcích je nutnou záštitou budoucnosti země před realizací druhé varianty banderlogy, pomlčka upřímnými liberály a jejich cynickými kurátory. Ta druhá varianta, jenom připomenu, to je vlastně to, co teď žijeme asi drtivou většinou, to znamená business moc je vládnoucí elitou, státnost je jí podřízena, no ono je to různé, někde je to
ale vidíme to na každém kroku, že státy se čím dál tím více podřizují nebo podřizovali biznis moci. Teď to vypadá, že zase státy budou posilovat, ale dlouhou dobu se to dělo právě tímto způsobem. Čili všichni slouží klanově elitárnímu biznisu, který slouží své touze obohacovat se a egoismu. Věrchuška business elity jsou transnacionální židovské klany, které uzurpovaly bankovní sféru v globálním měřítku a z toho vyplývá, že všichni mají sloužit jim a jejich pánům a kurátorům pod heslem milujte židy a buďte jim navěky oddaní. Takže to je ta druhá varianta a autoři tady říkají, že státnost sformovaná osobně Vladimírem Putinem v minulosti při všech jejich nedostatcích je nutnou záštitou budoucnosti země před realizací druhé varianty Banderlogy, pomlčka upřímnými liberály a jejich cynickými kurátory. V konečném důsledku se realizuje třetí varianta, to znamená Rusko, ale to můžeme vztáhnout klidně i na jiné národy, přestává být zemí hlupáků a lumpů, ve společnosti panuje jedna etika pro všechny bez jakýchkoliv dvojitých mravně etických standardů, typu oni všichni musí a já nemusím nic a nic nikomu nedlužím. Státnost a business moc slouží národu, společnosti se rozvíjí na základě určitého uvědomování si božího záměru, které se upřesňuje dialogem s Bohem v souladu se svědomím. Takže ve skutečnosti nebo v konečném důsledku, píší autoři, se realizuje tato varianta, třetí varianta. Ale cesty k ní mohou být různé. Liberálové mohou být schopni realizovat heslo dolů s Putinem a přijít k moci. V tom případě může pokračování v politice řešení ruské otázky jednou provždy vést k ruské vzpouře, nesmyslné a nemilosrdné, během které mohou být mnozí liberálové trockisté dneška, což jsou trockisté dneška, jednoduše postříleni bez mrknutí oka a výčitek svědomí. Poté bude následovat proces obnovy země po další revoluci lomeno chaosu. To znamená, je to opakování scénáře chaosu ze 16. až 17. století v nových historických dekoracích. Putin rovná se Boris Godunov, Medvěděv rovná se lži Dmitrij a tak dále. Jenom připomenu, že tento materiál je z roku 2011. Domnívám se, že Rusko už tomuto scénáři uniklo a pokud ještě neuniklo, tak ale skutečně hodně už se mu vzdaluje a má veliké šance, že mu unikne nebo že prostě nebude realizován tak, jak v současné době si Rusko stojí. Takže to byla jedna cesta, která doufejme už je pro Rusko zažehnána. Další, Putin už pronesl klíčová slova. Ve vystoupení před stoupenci v úterý 27.12.2011 premiér Vladimír Putin také kritizoval opozici, která se pokouší zpochybnit výsledky voleb, aniž by přitom sama měla program a jasné cíle, informuje Interfax. V čem je zde problém? Nemají jediný program, programů je mnoho, ale neexistuje jediný program, jasné a pochopitelné způsoby dosažení cílů, které jsou nejasné a nejsou lidi, kteří by mohli něco konkrétního udělat, prohlásil Putin.
poznámka tady k tomu. Co se týká takového přístupu, Vladimír Vladimirovič Putin má pravdu. Problém je však v tom, že ani jedna ze stran v Dumě na tuto otázku také nemůže odpovědět, protože jediná jasně osvětlená a ohlášená koncepce za více než 20 let je koncepce sociální bezpečnosti a ta není pochuti elitářům ani adeptům vstupu mezi elitu. A dál zase se vracíme zpátky a pokračujeme v tom, co řekl Vladimír Putin 27.12.2011. Když se skládá taková situace, pak hned jde řeč o tom delegitimizovat, devalvovat vše, co probíhá ve veřejném prostoru, včetně a především v oblasti volebních procesů, voleb. Řekl Putin. Rozumí se, v naší zemi a i v jakékoliv jiné zemi vždy existují síly, vždy byly a budou, pro které není důležitá perspektiva rozvoje, ale Brownův pohyb. Prohlásil. Aby dokreslil svou tezi, premiér připomněl trockistický slogan Cesta je vše, konečný cíl nic. Ještě zopakuji, takoví lidé jsou a vždy budou, nechť mají právo na existenci a dokonce si myslím, že je třeba se k ním chovat s respektem, řekl premiér. Tím, že Putin vzpomenul v určitém politickém kontextu, orientovaném na budoucnost, trockismus a ve své podstatě psychický trockismus, fakticky vešel jako minimum do kontury řízení v uvozovkách jedinec jako člen obyvatelstva, teď to vzájemné působení, lidský segment noosféry země, který je schopný ovlivňovat bezprostředně jak státnost, tak i biznis moc, tak i obyvatelstvo, tak i přírodní prostředí, tak i zahraničí. A jako minimum, protože ohlásil princip nezabiješ, to jeho vyjádření mají právo na existenci, do kontury řízení, všedržitelnost boží, zase šipky, jedinec jako člen obyvatelstva a zase šipky, lidský segment noosféry země. Už to nebudu číst celé. Vešel v roli jednoho z egregoriálních lídrů, čímž nastartoval práci egregoriální algoritmiky namířené na neutralizaci psychotrockismu v Rusku. Tentokrát v jeho liberálně buržoázní variantě. Protivníci tohoto, jak z řad liberálů, tak z řad v uvozovkách patriotů, by neměli být moc aktivní na téma dolů s Putinem, protože za prvé, start byl dán a dále egregoriální algoritmika pracuje v automatickém režimu. Za druhé, Vladimír Putin není jediným, kdo disponuje subjektností programátora nebo egregoriálního lídra v nejvýznamnější kontuře realizace moci a bezprostředně matričně egregoriální demokracie. To je v uvozovkách ta matričně egregoriální demokracie. V principu dostupné pro osvojení každému, pokud je přítomno odpovídající mravní zaměření. Takže všedržitelnost boží, šipka tam a šipka zpátky, jedinec jako člen obyvatelstva, zase šipky, lidský segment noosféry země, který je schopen ovlivňovat bezprostředně jak státnost, tak i biznis moc, tak i obyvatelstvo, tak i přírodní prostředí, tak i zahraničí. Takže není jediný Vladimír Putin v Rusku, kdo disponuje, jak zde autoři píší, subjektností programátora nebo egregoriálního lídra v nejvýznamnější kontuře realizace moci
a bezprostředně matričně egregoriální demokracie, tady té všedržitelnost jedinec noosféra, když to zkrátím, on je jediný, kdo je vidět. Není jediný, ale je jediný, kdo je vidět. Přitom po neutralizaci psychotrockismu v jeho liberálně buržoázní větvi odborový svaz byrokratů pomlčka státníků se může pokusit uskutečnit svůj ideál pomlčka variantu obrození ruské říše v nějakých nových formách, ale tento se může realizovat jen jako nějaký dočasný výsledek pomlčka základ pro uskutečnění třetí varianty v podmínkách stabilního státního řízení, zdokonalujícího se v podmínkách osobnostního rozvoje množství lidí v řečišti třetí varianty pomlčka bohoděržaví. Konflikt v uvozovkách elitarizované státnosti a elitarizované biznis moci bude stabilně běžet a obnažovat hloupost a defektnost těch i o něch, což bude podporovat osobnostní rozvoj množství lidí v bohoděržaví a realizaci třetí varianty metodami bezprostřední matričně egregoriální demokracie. Slova Alexandra Sergejeviče Puškina z písně o věšteckém Olegovi, které tvoří název této práce, ne které, ale která, protože se jedná o slova, dávají každému klíč k vcházení do tohoto procesu. A liberálové, stejně jako všichni další, by měli mít zájem na realizaci právě této varianty, protože jen v ní existuje garance před ruskou vzpourou. Nesmyslnou a nemilosrdnou, protože v této variantě se realizuje vyšší smysl s velkým V. Vnitřní prediktor SSR 23. až 28. prosince 2012. Tak vážení a milí přátelé, to je dnes všechno. Dnes to asi nebyl příliš snadný poslech, nicméně doporučuji vám, komu to více vyhovuje, tak si to poslechnout vícekrát. Komu vyhovuje i čtení, tak najdete tento materiál pod titulkem K současné situaci číslo 6 v závorce 102 z roku 2011 na stránkách Levanetu. Když si rozkliknete materiály KSB, tak tam napravo se vám všechny pod sebou objeví a když pojedete až dolů, tak tam narazíte i na tuto práci. Já vám nyní již děkuji za pozornost a přeji krásné odpoledne.